Prosím, arcibiskupství. Kachlička, dobrý den. Dobrý den. Poslechněte, já bych potřeboval hovořit, jestli je tam pan arcibiskup Monsignor Duka. Jo, momentíček, jo? Ano. Prosím. Kachlička, dobrý den. Dobrý den. To jsem se dovolal k panu arcibiskupovi. Do jeho sekretariátu, ano. Poslechněte, nevíte, jestli má už pan arcibiskup na neděli nějaký program? To víte, že má. Aha. Překvapuje vás to? Pan arcibiskup už má naplánovaný řadu věcí v příštím roce. Aha. No, víte, já jenom, jestli by nechtěl nám dělat Mikuláše v Rápoticích. To je výborný. To potěšil jste mě. No, víte co, pan arcibiskup má vlastně veškeré to oblečení, jenomže by si dal fousy, vycházíme v 5 hodin. Je, vy jste výbornej, to je dobrý. V kolik to máte a kdeže to je? Je to v Rápoticích a vycházíme v 5 hodin. A kde jsou Rábotice? To je, jak je Vysočina, jak je Humpolec. Na Vysočině, Vysočině. Helejte, on má jako má bohoslužbu a prostě druhý den má nějaký natáčení novoroční promluvy, takže nám to, asi Mikuláše dělat nebude to teda. On by to nestihnul a vy jste taky dost daleko, takže radši s ním bez nás nepočítejte. Dobře. A věřím, že teda ještě někoho seženete, kdo, aby ty děti nebyly bez Mikuláše, to by byla škoda. Ne, tak vám držíme palce, abyste někoho šikovného na to našli. No tak pana arcibiskupa pozdravujte. Děkujem. Ať se mu ten projev podaří a my na něj budeme myslet, až budeme chodit po těch dětech v neděli zkrátka. A moc je pozdravujte, jo? Dobře. Děkujeme pěkně. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.